Tak dobrý den, vítám vás ve vaší nové aplikaci Správa webu, kterou můžete jednoduše kontrolovat, přidávat, ubírat, editovat vaše ukázky nebo projekty nebo recenze. V podstatě dostanete takovýhle link, který bude sedět u vás na hostingu, tam, kde vlastně máte vaši doménu. Takže vás to nestojí nic jako měsíčně víc, než to, co už normálně máte. Dostanete vlastně nějaký PIN, takže se tam přihlásíte takhle. A budete, tady máme teď takovou jako testovací aplikaci. A v podstatě tadyhle máme nějaký projekty, můžeme takhle přidat nový projekt. Tadyhle můžeme pojmenovat, tohle je nový projekt. Můžeme mu dát nějaký datum, automaticky je tam dnešní datum, můžete se ho změnit. Tady můžete dát, tohle je popis. To je jedno. Sem se můžete přetáhnout fotky, takže tady asi najdu nějakou fotku, přetáhnu ji tam, nějakou najdu. Chviličku. Dejte, tady najdu nějakou kočku, tady můžu přetáhnout takhle. A ona se mi tam takhle přidá. Už je tam. A ta první fotka je cover, co tomu říká, což je vlastně jako reprezentativní fotka toho projektu. Můžu si tam přidat víc fotek, můžu si to kliknout na tímhle s tím, vybrat soubory a tady si můžu vybrat, jakou chci, nebo celou složku. Já se tady přidám ještě dalších pár koček tady. Tak. Se tam nahrává. A jestli jsem to tam pustil. Zkusím znova. Tak, už tam jsou. Tady si můžete měnit tu pořadí, jak se budou zobrazovat. A můžete udělat, oni se mi tam nahrávali pomalu, tak já jsem je tam potom nahrál znova, takže kvůli tomu to můžete takhle smazat, aspoň můžete vyzkoušet, jak se to dělá. Tímhle to smažeme. Tak, už tam není. A máme tam teďko, můžeme ještě tuhle. Tak, máme tady tuhle fotku, tuhle. Tak, můžeme to zavřít, tady to uložíme. Tak, a máme tady tohle je nový projekt. Můžeme ho znova otevřít a znova editovat, kdybychom chtěli. Můžeme ho vidět buď takhle v tom gridu, jak se tomu říká, nebo v tabulce, takhle, pod sebou. Můžeme si je i jako seřazovat podle abecedy, podle každého sloupce. Tak to je u projektu. Já vám potom hned ukážu, jak to potom vypadá venku. Tadyhle máme takový, takhle by to vypadalo venku. Tady máte to, co jsme tam teď přidali. Klidně vám můžu ukázat, že ho zase ho znova odmažu. Třeba celý ten projekt odmažu, tak ho odmažu takhle. Tak. A jako když se podívám zpátky na tyhle, tak už tam nebude. Už tam není. Tak. A teď zkusíme přidat recenze, tak tady stejný princip, v podstatě kráče tam toho je podstatně míň. Tady dáme nějaký jméno, zase ten dnešní datum třeba, a tady dáme nějakou recenzi a dáme uložit. Tak a už tam je. A můžeme se podívat tady do toho hvězdičkou, jak by to vypadalo, vypadají ty různé recenze, a potom si můžeme rozkliknout jednotlivou recenzi a tu si potom pročíst. Jo? Já vám ukážu ještě, jak to dělá nějaký náš zákazník už, jak to vypadá u nich na webu. Používají úplně tu samou aplikaci. Tak já vám to ukážu tadyhle třeba
poctivá rekonstrukce, to má pěkně udělaný. Když se tam podíváme, tak tadyhle mají úplně tu samou aplikaci s tím, že přidávají si tam do ukázky naší práce se přidávají ty projekty tím stejným způsobem. Jo, když na to kliknu a tadyhle se podívám trochu níž, tak tady jsou ty projekty, které si přidali tou aplikací. A ta aplikace je tak jednoduchá, že ji nemusíte ovládat jenom na počítači, můžete si ji stáhnout přímo do mobilu. A uděláte to tak, tady jsem se vrátil zpátky do té naší testovací. Tady máme takovou šipku dolů a to je nainstalovat aplikaci. Když na to kliknete, tak se vám to instaluje. Teď jsem teda na počítači, ale tam to taky jde. Když dám instalovat, to je v podstatě jenom přidá jako záložku a potom se to může spustit jako samotný takovýhle aplikaci. Jakoby, jo. A ještě vám můžu ukázat, jak takhle to potom běží na liště. Jo. Já to mám jako jednu záložku, takhle můžu si to tam klidně vyvolat. A nebo vám to můžu ukázat tak, že jak vlastně by to vypadalo jako na mobilu. Tak já vám tady dám takovýhle. Tak a tadyhle. Ještě dám takhle. Takhle by to vypadalo jako na mobilu. A jenomže teď, jak jsem si to nainstaloval, tak když to chci otevřít, tak se mi to otevře v tom. Čekejte, já si to zase odinstaluju. Dobře. No, dobrý. No, tak prostě dá se to takhle dělat taky. Můžeme se odhlásit tímhle s tím a znovu se tam přihlásíme. A jsme na editaci toho projektu. Můžeme se podívat, jak by to vypadalo jako v landscape módu. Jo, takhle můžeme dostáhnout a vlastně potom to je jako třeba tablet. Když to dám takhle, tak je to jako portrét tablet. Jo. Zase opět to vypadá stejně jako na tom desktopu, akorát, že vlastně to můžete dělat na tabletu. To možná můžu i ukázat tady. Já tady mám tu aplikaci té zpráva té poctivá rekonstrukce. Takhle to vypadá na tabletu. Takhle vypadají ty jednotlivé jeho projekty. A tady, když se kliknu na to tlačítko, tak vlastně vidím i takhle. Jo? Takhle vypadají jeho recenze. A když se tak kliknu na tohle tlačítko, tak vypadají takhle. Ale na jeho, vám to ukážu tady, jak vypadají ty recenze na tom webu. A ty vypadají takhle. Jo? Ty si tam přidal taky tu aplikaci. Teďka, jestli to je vidět dobře, tak já si to dám na stranu. Tak. A tady, když jich máte hodně, tak se vám zobrazí tadyhle dole tlačítko jako další a další, aby to bylo všechno responsivní a rychlý. Takhle, když si to skliknete jednou, tak si můžete potom přečíst přímo celou tu recenzi toho člověka. No, to je asi tak všechno, co můžu k tomu říct, téhle aplikaci. Zákazníci jsou moc spokojení. Doufám, že budete taky a těším se na spolupráci s vámi.